Počkej. Prsty, jo? Já nevím, že to nedrží. No dělej. Přes to penke, ale. A rychle, ale. Dělej, rychle, dělej. Na to? Rychle. Musíš to tam vodnu připravit. Počkej. Tečuba, ježiš, budu čekat. Já to udělám. Ty jsi taky to. A rychle, dělej. Ty už to neprošutále, já to. Bolí to jak si. A zase tak moc to nebolelo. Ty mu to neprošutále. Ty to netlačil. Na to samé místo. Ale rychle. Hodí mu to. Ale rychle. Moje prsty, Ukaž to, pojď sem s tím. Pojď sem. máš tam na druhé straně díru? Ne, on nemá díru na druhé straně, musíš se Pojď sem, Ne, pojď sem. dobrý, to stačilo dvakrát do pičí. Dívej, jak je vyklepaný. Pojď sem s tou rukou. Roman. Máš to naskrz? Nemá. Nemá. No, to je moc malý. Stačí, ne? Dvakrát.